Ahoj, vítám vás u svého dalšího Let's Play videa z hry NHL 14. Máme tady náš další zápas ze série Goalman Fail a dneska budeme hrát tady za Red Wings proti Roosters, což jsou vůbec nevím, za jaké jsou ligy, ale předpokládám, že budou z nějaké nižší možná z té jakože farmy NHL-kové, ale nevím, možná to bude úplně něco jiného. Každopádně to nás totiž nezajímá, protože samozřejmě vždycky hrajeme proti reálním hráčům. Já tedy, jak jsem říkal, budu hrát za Red Wings a tím pádem jsem za levou stranu, to znamená za hosty. A už je nás 6 proti teďka teda v tuhle chvíli 4 hráčům, teď se jeden z nich odpojil, dobrý. Tak, teď je to 5 na 5, 6 na 5, teda 5 na 6. Tak, teď zase nám chybí levý křídlo, ale to asi nikomu nevadí, takže už to odstartovali. Každopádně já doufám, že už se teda tady tohle video natočí. Původně mělo být video už v sobotu, ale bohužel kvůli tomu, že tak nějak mě to úplně nevyšlo s nahráváním, tak to tak nějak nevyšlo a bohužel jsem to už potom nestihl nějak spravit. Ale dneska už to nahrávám teda v neděli, můžu vám ukázat, kolik to nahrávám, ano, 22.37. Super velku, tleskáme ti, ano, máš většinou velký čas na to nahrávat živo videa. Vždycky takhle až na večer. No, to je jedno. Každopádně uvidíme, jestli už to snad vyjde. Doufám, že nedostanu moc gólu, každopádně už to tak nějak chci vydat. Měli byste to vidět o něco větší kvalitě kvůli tomu, že mám tu novou střihou kartu. A tak to je taky super začátek, že jo. Takže uvidíme, jak to bude vypadat. Každopádně tentokrát už by to mělo být úplně jako takový to true full HD, protože tam ta karta předtím mi to taky jako nějak neumožnila úplně přesně nahrát do toho full HDčka, ale jak říkám, uvidíte, třeba to nebude znát, třeba jo, klidně mě napište do komentářů, hlavně doufám, že si to už užijete. Takže teďka už za chvilku budeme startovat a uvidíme. Tak a jdeme na to, pojďme. Tak já doufám, že už to nebude nějak jako sekat podobně. Teď jsem vlastně rád jeden zápas, tam byl zase takový ten bug, jak se to furt opakoval dokola, taková ta smyčka blbá. Ale teďka to vypadá už všechno tak nějak v pohodě, takže uvidíme, jak nám to pojede. Jak nám to půjde, pojede všechno. Doufejme, že nebude moc uniků dva na nikoho a podobně, to nemám rád. Dobrý. Náš obránce to tak nějak zblokoval. Dobré, máme první zákrok. To byl takový zákrok, že jsem se ještě pro ten bug, dá se říct, zbíjel, abych vůbec zasal. A i takový zákroky se počítají. Tak pozor, těch offsideu jsme. Teď jsme celkem hodně v osadu. A dobrý, už nejsme v osadu. Pojď. Ježišmarja, škoda. Hezky mu to vypíhl. Tak, ale tam teda nikdo nebyl, ale dobře, ne. Jinak doufám, že tady nebudou ani žádní troleři. A pozor tady, hezky, taky krásně vypíchnutí puku. A pojď tady, kompl. No, to byl zrovna kompl. Škoda levý křídlo, kdyby zrovna hrál, tak to tam mohlo být možná celkem hezký tady break, ale bohužel říkám, kompl takhle bohužel neujíždí sám. Což mě to i překvapilo, že byl i takhle sám vzadu. Nevím, jestli ho tam někdo zrasil a on se teprve zvedal, nebo nevím co. A tak, pozor, tady si nahrál kompl. Tak, a šup, jedna klička, druhá klička. Zase v offsideu. Hezky, červený tam bude nejdřív? Nebude. Ale hezky si to tady za bodyček. Jo, tak tady bylo nedovolený brání, úplně mimo hru tam. Ho tam zrasil. Ježíš, kompl neměl nahrávat, měl střílet, to tam bylo místo. A dobrý, máme přesilovku, já mám, myslím si, že furt jenom ten jeden zásah, teda jeden zákrok, pokud teda se to počítalo jako zákrok, ale předpokládám, že jo. A doufejme, že teda využijeme svoji první přesilovku. Pojď, nahraj. A ježišmarja. Přechod přes střední pásmo, teda zatím nic moc. Tak hlavně, aby oni nedostali, aby jsme my nedostali gola v přesilovce, to by bylo škoda. Pojď, hezky, červený zatím hraje dobře. A tady jim to uteklo, Jo, dal jsem to. Uf. A pojďte, dva na nikoho. Ježíšmarja. A teď to pokazili, to je škody. Bum, nahraj. A jo, kompl se hezky vystřelil. A zase tady, co to sakra má být? Ty vogo. Tak teď jsem měl hodně štěstí, že se netrefil. Uf, já už jsem se tam nechtěl zhledat, ale jak teda, mohl jsem si klidně lehnout, udělal to stejně. A tohle už jsem fakt nečekal. S kama se tam přiřítil, tyjo. Já jsem čekal, že to právě jsme ten, co jel přímo na ten puk, protože kdyby to vzal, tak on neměl takový střelecký úhel. Ale tenhle právě krásně tam přijel, prostě úplně mimo. A mohl si mi krásně vůbec, ach jo.
Tak sice to nebylo v přesilové hře naší, ale i tak jako, ach jo. Ale zase strašně moc hnedka tady dva za sebou breaky, jako obrana trošku, prosím. Ty vogo, naštěstí mimo. Ale nepřišlo mi to teda úplně strašně mimo, nebo jakož by spíš, nepřišlo mě, že bych to tam měl, ten zákrok. Dobrý mám. Podržíme. Uklidníme trošku hru, teďka to bylo takový, co se týče mojí obrany, takový celkem rozpočítý, tak doufejme, že to bude teďka lepší. Zase teďka taky nevím, jestli jsem zasáhl nebo ne, ale předpokládám, že asi jo, nebo doufám v to. Tak, kompovi a komplupé špatně a zase tady break, pojď žlutej, pojď a i Tyrkisovej, všichni zpátky, hezky Tyrkisovej. Dobrý. Tady mě taky hezky obránce teďka podržel, já jsem sice tam tu první střelu tak nějak jakože, to nebyla ani střela tím pádem, ale vykryl a... Tak, pojďme. Šup. Já, tady měla vyčapka. A je tam, kompl gol. Hezky. 1-1. Oh, dobrý. Hezky vypíchnutí, hezky. No, ne, takhle ne, kluci. Jinak. Přesto střední pásmo přecházíme strašně složitě, nepřijde. Hezky. Teď to bylo dobrý. Jo, to je škoda. Brankař nějak podle mě nezareagoval úplně. Ježíš, tak tohle byl teda kompl. To uspěchal. Ale zase, dobrý. Tak, už to dohrám v klidu, jo, tu první třetinu, kluci. Dobrý. Uf, tak po první třetině 1-1. Na zásahy bych řekl, že to je taky tak podobně. Zhodnocení A+, A+, A-, to je myslím, že celkem v pohodě. Tak to teda je. A jo, tak on má jenom teprve dvě střely, no, tak to je chudák. Na mě střelilo už 5 střel, tak to je super. Tak to máme zatím 80% úspěšnost. Chtěl bych zase nejlépe být pod maximálně 3 góly a úspěšnost nad 75%. Já doufám, že to zvládnu. Bylo by to super, protože tak nějak si chci zvylepšovat ty svoje statistiky. Ale jak špatně jsem začal, tak je to teďka strašně složitý, abych to tak nějak jako vyzvedl nahoru, ale zase vím, že to je možný. Třeba Battlefieldu jsem taky začínal na strašně špatným score díky tomu, že jsem si koupil účet už od někoho a taky to šlo vytáhnout, takže prostě je to jenom o tom chtít. A když chcete, všechno jde. Mám to. Tak, jsem to teda pustil, ale možná jsem asi neměl. No, uvidíme. Uf. Hezky, teďka 3 rychlý zákroky za sebou, paráda. Já mám rád, když jsem taky potom takový. Ale tak teď jsem tam šel. Ach jo, tak to mě štve tady tenhle gól. Co to? To se chci kouknout, pardon, ale fakt se chci kouknout, co to má být. Kudy mi to tam prošlo, ještě jsem šel na tu druhou stranu. A kdyby to šlo na tu druhou stranu, tak neřeknu, protože tam jsem prostě jako nemohl být, jo, ale... No tak se voda. Zvedni se nahoru, tak, děkuji. Kudy to tam šlo? Podpaží, ježiš, teploměr úplnej. Ach jo. Já jsem se právě roztahoval na druhou stranu, kdybych věděl, že to udělá takhle blbě, tak tam zůstanu. Já jsem čekal, že to prostě půjde do odkryté bránky, že jo, ale on to prostě dělal přesně do toho protipohybu. Nevím, jestli s ním počítal, nebo to prostě měl tu páčku takhle špatně nastavenou. Ale prostě škoda, špatný, zbytečný gól, si myslím. Škoda červený. Škoda. No ale pozor tady kluci, zase jako tady break mohl být. Ach jo, moc breaků. No tak tady už máme 3 góly. Teď už nesmí dostat, no jasně, tak se odpojíte lidi, proč ne, že jo, to je fakt nejlepší, když se prostě lidi začnou odpojovat, ale přitom za to já nemůžu. Jo, kdyby byl špatný golman, nebo kdybych fakt jako nechytl nějaký debilní střely, tak neřeknu, ale když se prostě začnou lidi odpojovat po tom, co prostě obrana dělá chyby, tak mě to strašně štve. Místo toho, aby se třeba útočník stál trošičku víc do obrany. Tady měla být trošičku nahrávka. To je škoda, že to potom šlo do backhandu, že to nešlo hezky do forehandu. No a sakra zase, žlutej. No tak kluci, do prkna.
Nemám rád, když prostě obrana nehraje obranu. Mě strašně na tom tom, na tom ESLčelku vždycky strašně štve. To je škoda. Pojď. Aha, hezky, kompl má druhý gol. I když vlastně to nebude ten, to bude jiný kompl, že jo, to bude ten, jasně, to bude ten center, který jsi taky odpojil. Tak nevadí, ale to nevadí. Asi mě budou muset tady komplovat dát ty góly. No, hezky, tam. Tak tohle byl, dá se říct, vlastně nějak, protože tam to tam krásně tam doťukl ten jeho vlastní o ten beton a modrý jenom potom zase přezal zpátky pouk a dal si ho tam. Tak 3-3, hnedka. Je to trošičku světlejší ta situace, ale i tak mě to trošičku mrzí teďka ty dva góly, co jsem dostal, taky celkem rychle za sebou. Ne sice tak rychle jako on, ale taky velice rychle za sebou. Hezky, hezká nahrávka. A je tam, tak to je drsný. Tady je potom vidět ty zkušenosti, nebo zkušenosti spíš rozdělení ty body, protože když prostě takhle dá někdo góla o tu tyčku, tak je prostě vidět, že tam nějaký ty hodiny už asi má nahraný, no. Tak jo, ale říkám, já se budu soustředit ještě na ty svoje osobní věci. Taky to nebyl jistý zákrok, jo. Já se strašně... Ty vole, tak teď jsem nedával jakože... Ne, že bych nedával pozor, ale jak jsem říkal ještě přiblikával zpátky, tak to nebylo úplně dobrý. Dobrý. Tak, nahozní do pásma. Tak, pojď Tyrkisovi, převezmeš. Nahoď ho tam. Škoda, ale hezky to myslel. Přesně takhle jsem to tak nějak myslel, že by to mohl udělat. Tak, přezít hezky. A zpátky. Pojď modrý, sám jdeš. A je tam. Tenhle byl jednoduchý. Ten brankář byl tak divně vyjetej. A byl dole. A strašně moc prostoru to bylo nahoře. Rieber, hat-trick. Hezky. Takže Kompl si dal dva góly. A Rieber si dal teďka hat-trick. Joho, to je škoda. Ne. A nebudu. Uf, dobrý. To je vždycky tady ten v tom šrumci vůbec nevím, kde je puk. Proč mi to našlo překliknout? To připadalo, kdyby měl být nějaký trest, protože mi to na chvilku našlo vůbec překliknout. Tak nic no, tak první cíl jsme nedali a to je 3 góly a méně. Já jsem čekal backhand forehand, já jsem nečekal jenom backhand, ach jo, jsem se tam měl lehnout, já tam asi budu furt lehat, jako je to srab, nebo já nevím, jestli to má být srabský nebo ne, ale prostě tím zaberete nejvíc plochy a máte to potom tak nějak celkem vykrytý, no. A když tím ten člověk přímo nepočítá, tak prostě a nespomalí, tak je to prostě jistý zákrok, tak nějak, minimálně ten první, no. Tak, Rieber tady má čtvrtý gol. Takže good luck, nebo GG, good game, ale ještě hrajem dál. Si kluci stáněte, sakra, dělejte mi dobrou obranu, ať si tak něco zahraju ještě. Nebo spíš, ať právě nedostanu už nic. Ach jo, 4 góly, 3 góly za druhou třetinu, to už bude horší, no. A plus B plus Bčko, furt je to ještě celkem slušný, uvidíme, jak to teda 13 střel, no. Jako on dostal, chudák, on má vlastně teďka v tuhle chvíli 50% úspěšnost, protože má 12 střel na něj šlo a z toho 6 gólů. Na mě šlo už vlastně 13 střel, což znamená ještě o jednu střelu víc jak na něj. A z toho padly jenom 4 góly, takže v tuhle chvíli mám nějakých 68, 69% úspěšnost, tak nějak bych to tak nějak zhruba viděl. Uvidíme. 13 to ještě ani ne, že jo, protože 13, 4, 25, nevím, to je jedno. Podržíme. Hoho, je tam helma. Helma si dal gol. Tak, teď jsem to radši podržel. Nebyl jsem si úplně jistý, jestli ten puk vůbec držím, takže jsem si radši řekl jako OK, v klidu. Podrž tu lelku. A tím pádem máme 14. úspěšný, no 14. zákrok z toho právě. Teďka to byl 10. úspěšný zákrok. Takže je to fajn. A jdem dál. Jedeme aspoň na tu úspěšnost 75%. Což ještě v tuhle chvíli nemáme, takže snažíme se dál. Rieber tyjo teďka, ten si chce dát hodně gólu. A tady je zbytečný faul. Podražení, úplně zbytečný. Už měli vlastně jednu přesilovku, to jsem si vůbec neuvědomil. Jenom jedna střela šla a nedali jsme góla. Jo, my jsme vlastně to už jsme nedostali, to už bylo vlastně po konci. Tyhle. To nemám rád, kluci, to nedělejte, to nemám rád takové střely.
to Green 3. He's been all over the ice tonight, picked up 3 points and he's still on the charge. Ne, nechal jsi tam puk. No, no, no. On his own. Vidíš to, vidíte to, já to říkám. On je to prostě fakt lepší takhle na něj věc, prostě udělat flying, ne to není flying pouček, já nevím jak tomu říká Libby's Projection, ale prostě úplně věc na něj a kašlu na to. Tak, teď se tady budu, tady se ukazovat tady dobrou hat-trick, ale vlastně už 4 góly, ale na to se teďka nebudeme koukat, my se soustředíme hlavně na zápas. No a teďka to bylo dobrý, že to tady někdo tečil. Kdyby to netečil, tak to mohl skončit špatně. Hezky nahrál, a žlutý mu. Ale no tak, Robert teďka, Reber nebo jak se jmenuje, teďka mi naštval trošičku, protože tady jako měl nahrát. Krásně žlutý rozjetej, sice mě, ano, je to obránce, sakra co tam dělá, ale když už byl rozjetej, tak mu to tam měl nahrát, protože ten měl fakt jako rychlost. Místo toho tam nejde do offsideu, no. No dobře no, co se dá dělat, hezky tam, zachycení přidávky a krásně jede, sám a Reber, boom. On nehraje vůbec, já si myslím, že ten brankář už nehraje, nejsem si úplně jistý, ale myslím si, že nehraje. Nebo mi to teďka aspoň tak přišlo. Jo, nehraje. Tak doufám, že za chvilku začne hrát, protože nemám rád, když zase jako abych vyhrál jenom kvůli tomu. Že kompl vůbec nehraje, teda, že brankář vůbec nehraje, se mu má buď to odpojit, nebo má hrát, sakra. No. 7. gol, zvědečnej. Kompl v třetí. Ale říkám, teďka ten brankář nechytá, takže to jsou takový góly nególy, no. Ale už prosím vás, už to chci dotočit. Už, a i kdyby se mi to nelíbilo, že tam prostě ten brankář není, tak to teďka dotočím. Ale. Jo, vlastně dobrý. Máme přesilovku, naši první, pokud se nepletu. Tak, a teď bude teda půlminutová přestávka, někde se odpojil. Doufejme, že to byl ten brankář, protože říkám, bylo by škoda, kdybychom teďka to ještě dohrávali stylem, že tam prostě nasázíme dalších 5 gólů jenom kvůli tomu, že prostě brankář už tak nějak nehraje. No. To by byla velká škoda. Jedině, že by mě to nahráli, on by stál právě kvůli buli vlevo nebo vpravo. A já ho tam mohl takhle hezky dát stylem právě. Stylem právě, že bych tam najel, že bych tam nahodil puk a dal bych gól asi sám, jakože to brankař, ale to předpokládám, že by se mi nepovedlo, takže. Takže asi tak. Každopádně brankař furt hraje, sakra. Pokud si někdo jiný. Nic, já to asi ještě potom jednou pauznu, mám ještě tak jednu šanci na to pauznu. Hezky zákrok. Nechal jsi tam puk, kámo. Reber si chce dávat ty góly úplně strašně. Ježišmarja, to naštve, co Rebre? On zlomí okejku. Ježišmarja, tak to je škoda. Měl jsem věc, jsem byl statický strašně. Strašně statický jsem byl, ach jo. Počkej, já to teda pouznu, ať třeba se ten golman ještě odpojí. Můžu se kouknout, teďka jsem měl 17 střel. Jo, tak to je nad 75. Není, ne, to je nad 66 vlastně, takže to bude mít za těch 70 v tuhle chvíli, sakra. No, musíme mít 20 střel, aby to bylo 75%, takže ještě 3 střely a žádný gól. No, tak uvidíme, no. Sakra. Aspoň ten jeden cíl bych chtěl dát, jako samozřejmě čím víc procent, tím líp, jo. Bylo by super, kdybych měl třeba 90% úspěšnost, ale to je na EHL strašně super, jako třeba 90%. Většinou ta super úspěšnost je na těch 80%. A taková ta dobrá průměrná, nebo taková ta průměrná, co byste měli mít, když chcete být dobří, tak je právě těch 75. Samozřejmě v reálu, vím, že už za ní Roy psal, jakože co to má být, jakože 75% to je strašně slabý lelku a tak. Ale tady se to trošičku jako jinak dá se říct hodnotí, než co se týče reálný hokej, protože samozřejmě tady to hrajete za prvé kratší dobu, za druhé tady padá víc gólů a tak celkově to prostě je tady trošičku jinak způsobený, ale to samozřejmě už jsem vám taky myslím, že párkrát vysvětloval, takže jenom takové menší připomenutí, že i když říkám, že chci 75%, tak to není úplně prostě málo, no. Tak, ještě máme před sebou nějakých 13 minut, tak do konce třetí třetiny. Doufejme teda, že už. Ty vogo, to bylo nad, ale jako šlo to do středu, takže já předpokládám, že bych to asi vychytal. Haha, Reber nejstřelil a nedal góla.
jel sám, jako měl si počkat, měl prostě střílet z boku, protože ten brankař je prostě vyjetej v tuhle chvíli. Takže stačí, aby prostě, aby jel z boku a tím pádem tam prostě ten gol vždycky dá. To je zase zbytečně Rieber uspěchal. Bál se, že ho tam asi někdo zase usejme, nebo nevím co. No, teď mají odkrytou bránu. No a teď to teda hodně pokazil. Dobrý. Já už tomu Rieberovi ty goly nepřeju, protože říkám, teďka je prázdná brána. Takže. Dobrý, teď budu mít přesilovku dokonce. Vedle. Tak. Teď budou mít teda přesilovku 2 minuty právě oni, takže uvidíme, jestli nám půjde nějaký další střely. Jak si připíšu ten 20. zákrok. Ale do prkna, proč do mě najížděl? Mohli jste mít přesilovku, teď to bude 5-5, teda 4-4. Tam do mě úplně najel zbytečně. Tomu bych přál ten gol, ten si ještě gol nedal obránce. Vedle. A oh, tady, dobrý, má to tam. Tam ten obránce. To bych tam asi nedojel. Kdyby to šlo přímo, tak to asi jako nechytnu zase, to je prostě těžký chytat tady tohle, takový to rychlý přesunutí na tu druhou část té branky. Ale připadá mě, jo, už se hýbe, dobrý, branka se hýbe, tak to je fajn. Dobrý, tady jsem se vybrusoval zpět. Ty vogo, ale tady jsem zase, potom jsem šel špatně, no. Tak a přesilová hra, a tady se ještě budou prát lidi. Co my s brankařem, nechceme se poprát? Pojď, půjdeme se poprát, jenom tak ze srandy, já to nemyslím vážně. Pojď, nebuď lama. Jedu si pro tebe. Kdo seš? Neboj se. Pojď, dotlačíme tady na bránu aspoň. Já tě přetlačím s tou bránou. Pojď sem, pojď sem. Jo, tak pojď, už chceš, tak pojď, půjdeme. Jsi tě překvapil. Tak pojď. Komentátor, nevím, o co jde. No, tak asi mu tam posouval bránu. Tak jde to kvůli tomu. Jo, pozor, tady konečně někdo, kdo tak nějak chce používat ty uhybný manévry. Tady to máš. Já ti naučím uhybný manévr. Jsem ho zhodil. Hezky. Tak to je dobrý, ne, že jsem ti zhodil, kámo. Aspoň z toho. Aspoň jsem ti nerozbil hubu. Tím pádem nebudeš mít žádný monokly. Jo, ale byl to dobrý fight. Tenhle se mě líbil kvůli tomu, že prostě hnedka jenom rychle dopředu páčkou. Ne, právě krásně. Oba jsme tak nějak vyčkávali. Ty máš branče. Oba jsme právě tak nějak vyčkávali, jako co se bude dít, jestli fakt ten druhý to bude dělat právě nebo ne. A ani jeden jsme to tak nějak úplně nedělali. A tím pádem to byl hezký souboj právě díky tomu, že prostě jsme oba čekali tak nějak na tu chybu toho druhého. Každopádně powerball, což byl ten brankař, už se odpojil. Což mu nezazdívám na druhou stranu, jako ještě jsme si mohli dát nějaký fight, ale myslím si, že už vlastně ten další by nás nepustilo. Wow, kluci. No, teďka tady. Dobrý, fuj. Tak, pryč od brány mojí. Pryč od mojí svatyně. A už jsou zpátky. Ale to se nemůže počítat. Já už jsem na tom ležel a on mě to vypíchl ze zad. Tak to mě štve takovýhle gól. Pro mě jsem to tam vychytal krásně 2-1. A potom mě to takhle tam dopíchne. Ach jo, tak teď mě teda naštvalo to. Teď se to vůbec na něho počítat, mě píchl do zad. Ty vogo. Teď zase hezky jsem se přimístil, tyjo. Ale tlačí, no, jako furt je to jenom ten gol. Pryč s tím, kluci, pryč s tím, ještě tam dejte toho góla, jako, ať vyhrajem, sakra. Mně teďka stačí právě jenom jedno vítězství, abych se posunul zase dál v té, nevím, jak se tomu má říkat, v té úrovni.
A tím pádem bych byl velice rád, kdybych to bylo tentokrát tady i natočený, že? Ne, tady bude zase přečíslení. Já tak strašně nemám rád pomalý puky. To je prostě úplně největší zlo pro mě. Tady zase prostě zpomalí se puk a on si tam potom jenom doťukne. Já to strašně nemám rád. No, když to bude těžký. Protože za prvé už proti nám je není kompl, ale hráč. Teda naopak, je proti nám hráč, ne kompl. Pojď Rieber, urvi to. Ukaž se. Předveď, že neumíš, že umíš dávat góly i komplu, jenom. Škoda. No, tady obrana, zase nemám obranu do prdele. Ty vogo, tak jsi naštěstí. Bože, tak to vypadá na prodloužení, ale zase prostě tři na nikoho, dá se říct. To se prostě nedá chytat takovýhle, jako tyhle věci. No, takže prodloužení, jo. A plus Bčko. A jak se vypadá na střely? 24 střel, 7 gólů, no. No uvidíme, já teďka už nebudu počítat, kolik je to procent, ale sakra. Nechci prodloužení. Říkám, jako kdyby to bylo proti golmanovi jako hráčovi, tak si to prodloužení nám velice rád, ale prostě ten kompl toho chytne podle mě o dost víc než prostě hráčů. Takže to bude pro mě hodně těžký, no. Ale je to škoda, že se odpojil ten Powerball. Powerball si podle mě myslel, že už je to prodaný zápas, ale nakonec tomu tak úplně nebylo, no. Zajímalo by mě, jestli bude potom další prodloužení, když teďka tohle neděláme, protože vlastně já jsem vlastně v EA specialku ještě neviděl nájezdy jako takový. Viděl jsem samozřejmě samostatný nájezdy, které byly právě kvůli faulům a podobně, ale neviděl jsem právě po těch 20 minutách. A předpokládám, že když to není 5 minutový prodloužení, že to tak ani nebude. A tam byla vidět ta tyčka, po které mě dorazili po zádech ten gól. Ach jo. Hlavně žádný fauly, kluci, ty. Ten ti přijel, kámo, na druhou stranu, nevšiml ses. Já, škoda, Rieber to mohl urvat. Mě by to vůbec nevadilo, kdyby dal takovýho gola. Pozor, ještě se něco děje, nejde. Zpátky. Dobrý, a jedem, pojďme. 2-1. Ne, Rieber radši prostě. Já jako jo, dal tyčku jo, ale i tak prostě, kdybych, proč si to líp nepřipravil? Buď se mohli skřížit a dát to tam, anebo prostě mohl úplně v klidu nahrát. Tyrkisové, díky bože, díky. Jsi borec. Teď mi fakt pomohl. No, a Rieber, zase špatně. Měl jsem na to, na druhou stranu. No, já. Prosím, až se jo, jasně. Čopni to k nám, že. Mě zajímalo teďka, jestli to počítal jako základ nebo ne, protože to bylo asi vodního, tím pádem by se to nemělo počítat. Jsi offside u Rieber, pryč. Škoda. Jo, přesně takhle jsem jenom už taky dostal gól v prodloužení. Nezareagoval vůbec. Vůbec jsem nezareagoval. Vůbec nevím, zase prostě obrusli se mu to odrazilo přesně na úl. Ach jo. Prostě ať se víc vracejí ti lidi, nebo já fakt nevím. Já už se těším, než se zase hrou s Firem, až se domluvíme, já chci právě udělat a nějaký ten zápas právě Goldman chtěl natočit, že on bude právě za to obránce, protože když on za obránce, tak mám vyhraný snad zatím všechny utkání, co jsme zatím hráli, protože on prostě hraje toho obránce. On fakt nejezdí do útoku jak blbec a tím pádem tady nejsou prostě potom žádný uniky. Jo? Jsou tam uniky 2-1 a on si krásně zablokuje toho jednoho hráče, ale tady tohle prostě tyjo 8-7 na góly, to je strašně moc. Ale když se vezmete tak jako fakt, já jsem těch 8 gólů dostal. Ten druhý těch 7 gólů nedostal. On dostal 4 nebo kolik. 3 dostal, když tam prostě nebyl. Tak nic no, takže ani úspěšnost nad 75% jsem nedostal, protože mám 68% a ani bohužel ty 3 góly no.
Jak vidíte, tak ty výhry jsem mi říkal pravdu, no, mám 14 výher, potřebuji 15 výher, tyjo. Z kolika zápasů, tyjo, kolik mám odehraný? 51. To je smutný, ne, když mám 51 odehraných zápasů, jenom 13 výher. To je celkem smutný, no. No nic, no, já doufám, že si dnešní díl užili, bohužel, jak už se to tak stává u Goldman Fail, výhry nám prostě při natáčení nepřejou a tím pádem ani tentokrát jsme si výhru nepřidali, ale jak říkám, nevím, jestli to bude teda příště, příští díl zase bude po těch 14-3 týdnech zhruba, nevím, jestli to bude příště svým Firem, ale určitě bych chtěl dát zase s Firem zápas, že on půjde právě za toho obránce a já za toho brankaře. Takže jo, mějte se krásně, já doufám, že jste tady dnešní užili, pokud ano, nezapomeňte dát like, ať tady tahle série není zahambená vůči třeba seriím, jako je teďka Infamous a Killzone, který mají prostě pod videama 600 lajků a víc. Takže já doufám, že i Goldman Fail si zaslouží takovýhle počet lajků a pokud ano teda, a ještě jste ten like nedali, tak určitě dejte. A samozřejmě napište do komentářů, jak se vám dnešní zápas líbil. Klidně mě to tady zkritizujte, já si některé ty věci třeba vezmu k srdci, když budou teda nějak logicky podložený nebo tak. A tak, pokud nemáte odběr, dejte odběr a já se na to potěším u nějakého dalšího videa. Třeba ze hry NHL 14, NHL 14, anebo z jakékoliv jiné hry. Takže se mějte, čau.